Objevila se také nějaká nová informace o osudu obránců Hadího ostrova v Černém moři. Ukrajinské námořnictvo potvrdilo, že 13 pohraničníků přežilo. Příběh pohraničníků na Hadím ostrově se přitom minulý týden stal symbolem ukrajinského hrdinství. Ruská loď požadovala, aby se vzdali 13 obránců, ale její posádku poslala do míst, kam slunce nesvítí, a pak údajně všichni padli. Teď ale námořnictvo uvedlo, že jsou naživu a jsou v ruském zajetí.